Domaniko dělaniko, dneska chili cheese nuggets. Já už jsem jednou na kanále dělala, ale trošku jsem to povychytávala, hlavně ta kvalita těch starých videí je tak šílená, že jsem se rozhodla to postupně, tak jako dobrý recept přetočit. Dneska do toho použiju trošku toho citronátu sedmýho, který jsme si vyráběli v předchozích videích, ale není to nutný, jo? To je jenom prostě, že já chci zase vyzkoušet, jak bude pak při nakrojení ten sýr test víc. Dám ho tam úplně jenom špetku, protože ne klasicky jako na syrovou omáčku nebo tak, ale fakt jenom trošku, aby to trošku podpořilo to, že mě to bude nějakým způsobem krásně téct. Jak říkám, klidně vynechte, není to nic proti ničemu, běžně to dělám bez něho. Nastrouhám si, mám teď kilovku sýra, která už brzo tady bude někdy procházet, takže použiju tak půl kila. A jelikož jsem se teďka za víkend toho nastrouhala fakt jako mrtě na všechny ty omáčky sírově a na všechny ty pokusy už za 3 měsíce, tak si to hodím do robota, protože se na to fakt můžu vykašlat, jo? Takže, já to nebudu ani odměřovat, nebych ho možná i nastrouhala celý, ale já ho nastrouhám asi celý. Ono si to nestratí, smažený sýr jsou takový rychlý večeři, když fakt člověk nestíhá, nebo neví co by, i pro nějakou návštěvu. Takže já pak ty smažáky normálně zmražuju, jo. Takže já si to celý nakrájím trochu. Ten sýr mám Goudu, chorvatskou. Koupila jsem jeden, takže nevím, jak bude chutnat a roztíkat se. Všechno to fakt strouhat prostě nebudu dneska, jo. Už mě tak bolí o moje revmatický nesmysly, že kdybych ten sýr tak nemilovala, tak bych říkala, že nechci strouhání sýra dlouho vidět, ale no, já a sejr, že jo. Ono teda i nakrájet kilo sýra, jako je celkem dřína sakra. Tak, já mám hotovo. Tak, postupně si teda do toho robota dám ten sýr, tak myslím si tak na 3 části. On tam to je strašně mazlavé, jak to bude pak blbě umývat, no, nedá se nic dělat. Ale dobrý, taková vyzrálá Gouda, trošku chuťově až do ementálu bych řekla skoro. To bude tady fakt dobrý. Měla jsem koupit víc. Tak, rozšmelcovaný, tady si to přesypu a jdu pokračovat. A teď už se můžeme postavit ke sporáku, protože v podstatě všechno ostatní se bude odehrávat tam. Teďka je potřeba si udělat vlastně ten základ na ten sýr, protože ten sýr, jak jsme nastrojili, tak potřebujeme, aby se nám zase spojil. Do toho kastrola si dám asi tak lžící másla, protože mám fakt toho sýra kilo, jo, tak je potřeba to trošku ten sýr jakoby upevnit. Já tam sice budu dávat ten citrát, který podporuje to rozpouštění, ale zároveň jako potřebuji, aby mě ten sýr nevytíkal ven a tomu trošku pomůžeme takovou jako zásmažkou nebo takovým jako mini bešamelem. Takže asi lžíci másla. Jak se to máslo rozpouští, tak asi lžíci mouky, hladké. Máme takovou jako mini zásmažku. Tak, jakmile to tak je jako trošku orestovaný, tak přijde trošku mlíka, ale furt to musí zůstat relativně hustý, jo? Děláme vyloženě tekutý bešamel. Říkala bych, že tak deci toho mlíka dejme tomu. Já si tam teďka přidám ten citrát rozpuštěný ve vodě. Já mám toho citrátu ale asi jenom gram, jo? Takže vůbec to není nic, co byste nutně potřebovali. Zrovna na tohle fakt ne. Zahřeju to a jdu tam do toho s tím sejrem. To bude srandy kopec. Ten sýr je potřeba, aby se celičkej rozstavil. Jo, dobrý by to bylo i ve vodní lázni, ale už tady nebudeme s tím šaškovat. No, každopádně nesmí ta teplota být vysoká, jo, takže já začnu promíchávat. Jak to promíchám, tak si klidně ten sporák vypnu. Budu míchat chvíli bez teploty, protože ono si tu teplotu kumuluje. A pak zase na chvíli zapnu, jo, je potřeba prostě postupně ten sýr celý rozpustit. Pokud to chcete v té vodní lázni, samozřejmě můžete, jako můžeme klidně i tady spolu, teoreticky. Jste viděli, tak můžeme klidně hned, to je fuk. Jo, nad parou já nic nedělám, si většinou vystačím z té vodní lázní, protože ta je krásně vřelá, to znamená, že hezky hřeje, i když to pak vypnu, že jo, takže to je na vodní lázni super, ještě nad parou se s tím člověk sere. No, takže teďka si tu vodu zahřívám, samozřejmě byla studená. A jak už zahřiju, tak to vypnu a nechám ten sýr pěkně rozpouštět. Takže už se to krásně rozpouští.
Nakrájím si mezi tím ty chalapeně papričky. Chvilku vypnu, se to rozpouští. Samo, ať mi to nevypustí ten tuk, známe to, že z těch sírových máček. Že až vidím ten tavicí se sír, tak já to prostě úplně zbožňuju. Šoupnu do toho teda ty chalapeno papričky. Pěkně tam promícháme, co všude. Tak mezi tím ještě úplně dorozpustím. Tak si vystříkám nějakou krabičku nebo něco olejem. A nebo si to samozřejmě můžete vystlat nějakým igelitem, ale já ho tam prostě ten igelit nechci. Tak jakmile máme kompaktní hmotu, tak s tím jdeme do té krabičky. Je potřeba to tam rychle nalit. Poklepat, ať si to sedne. A nechat to dobře vychladit, než budeme obalovat. Tak po vychlazení mám tady takhle prostě zpátky blok sýra. Teď si ho teda vyklopím, nevyklopím. Takže objedu nožem. Tak, teď už to jde krásně. Mám teda teďka ten sýrový blok. Já si nakrájím to, co budu obalovat. Tady mám krásně to, co potřebuju. A zbytek si pak doobalím. A já si z toho teda udělám taky menší. A jdeme na to obalování. Já teda vždycky na ten sýr dělám trošku ten panírung. To znamená, že nedávám mouka, vajíčka, trohánka, ale dávám mouka a pak vajíčka, které už jsou zase smíchané s trochou té mouky. Líp to drží, méně to vytýká, takže za mě prostě varianta, kterou mám ráda a je mi úplně jedno, co si o tom kdo myslí v tomhle případě, jo. Ty vajíčky osolím, trochu rozšmrdlám, přidám kapku mlíka, a můžete samozřejmě i vodu. Tak přidám trošku té mouky. No ne úplně do hustá, pak prostě je to taková kejda a to taková polohustá. Takže sýr. Trošku v mouce, šup do těch vajec a do strouhanky, jo. Na strouhanku mám z rohlíku čerstvou, žádnou z obchodu, jo. Protože ta má pomletý kde co. A zrovna na tom smažáku mě ta strouhanka domácí, nebo respektive z rohlíku, prostě kterou si pomelu doma, vždycky fungovala nejlíp tak, aby právě nevytíkal a tak dále. Tak, tady si to pěkně odložím bokem na talíř. Tak, pěkně tam tak pošelíchám. A takhle si to obalím všechno a pak už půjdeme ke sporáku smažit. Takže po obalení si to jdu osmažit, takže na rozpálený olej. Si šoupnu ty kousky toho obaleného sýra. Smažím rychle, protože je to dobrý sýr plus jsme ho připravili fakt jako dobře. Ještě tam mám ten citrák, takže vevnitř se rozteče fakt velmi rychle. Vím to, dělám už druhou várku. Takže opravdu na vyšší teplotu, ať se osmaží ta strouhanka. Tak otočíme a budeme hotoví. Nechám odkapat na papírovém kapesníku a můžeme servírovat. Krásně si tam nandám ty dva sejry a můžeme jít na to. Já vám přeju dobrou chuť, ale ještě vám ukážu, jak opravdu fakt krásně teče i přesto a nevyteklo ven. Jo, tady je taková čárka, ale jinak nic. Ukážu vám, jak krásně teče, takže samozřejmě ten citrát tomu trošku pomohl, ale ono už to předem rozstavení sýra je vždycky pozitivní. Tak, chcete to teda ukázat? Nebo jak? Já vám to ukážu. Jo, krásnej. Tekutej sír. A víte, že já tekutej sír miluju. A to jsme měli na pánvičce fakt jako asi minutu. Takže určitě si to udělejte, stojí to za to. A já vám přeju dobrou chuť.